Čau lidi, v tomto videu vám ukážu, jak si vyrobit LED diodovou žárovku. Díváme se na schéma. Vlastně jsem dneska natáčel, jak si vyrobit LED diodový reflektor, který mám tady ten ze 64 LED diod, které jsou všechny zapojené v sérii, ale nastal tam nečekaný problém, protože jsem to vlastně dělal poprvé, takže už mám natočený nějaký video, ale jak říkám, zkomplikovalo se to, takže budu muset nakoupit ještě nějaký součástky, než to dodělám. A takže jsem se rozhodl, že natočím video ještě, jak vyrobit LED diodovou žárovku a tam to pak spustím bez většího komentáře, jenom tak zrychleně. Z Číny mi došlo 1000 LED diod, teďka už je jich tam 1000-64, který jsem použil na ten reflektor. Tady to jsou to 5 mm bílý LED diody, svítí hodně. Napětí jedné je 3,2 V a průchozí proud je 20 až 30 mA. V tom videu jsem taky říkal, že toto schéma vylepším o varistory. Varistor je vlastně součástka, která má nějaký hodně velký odpor a jejím parametrem je napětí a v okamžiku, kdy se to napětí překročí, tak její odpor prudce klesne a může dojít až ke zkratu. Takže já dám jeden varistor tady. Ten tam bude sloužit proto, aby kdyby třeba v zásuvce se objevila přepěťová špička, tak se tato energie využije na zničení varistoru a tím se ta energie spotřebuje a tím vlastně nedojde k poškození žárovky a další elektroniky. Další varistor dám poté za usměrňovač, protože žádná součástka není 100% spolehlivá a takže kdyby se jedna z LED diod přerušila a přestal zde tec proud, tak ten kondenzátor bude pořád udržovat proud 20 mA a tady se bude hromadit napětí až do chvíle, než se ta LED dioda prorazí. Takže já tady dám varistor, který toto napětí omezí na určité hodnotě. LED žárovka bude mít klasický závit E27, v Bauhausu jsem si vyžebral z odpadu tady tuto nefunkční kompaktní zářivku, takže odsud použiju tu patici a jako těleso pro uchycení LED diod použiju tady tuto trubkovou zátku. A jako nejrozumnější rozložení LED diod mě přijde tady tento vzorec. Je jich tam 14 a ty budou všechny v sérii. Takže to v podstatě bude takový reflektor, který bude svítit hlavně dopředu, ale bude mít patici E27. Teď si ukážeme, jak tento papír nažehlit na tento plast. V okamžiku, kdy něco slepím tavnou pistolí a pak to vyhazuju, tak si z toho vždycky odloupnu to lepidlo stavné pistole, takovéto kapky, a to proto, abych to mohl použít právě k účelu, který teďka uvidíte. Tak teď zase nahřeju lepidlo, abych mohl nažehovaný papír odstranit. To je obrovská výhoda na tamním lepidle, že jdou takto několikanásobně nahřát a pak se schladí. Na to stačí obyčejný fén. Tak teď tu mám 14 LED diod, které jsem testoval, vím, že fungujou a já je ty dám do těch otvorů a zapájím. Opět opakuju, že u LED diod je potřeba rozlišit plus a minus a v sériovém zapojení musí být vždycky plus jedné a minus druhé. Já si teďka vyrobím pájecí kapalinu
A to tak, že do kalafuny nastříkám trošku lihu, což mě ji rozpustí a já ji pak budu moct používat k pájení místo pájecí pasty, což je výrazně ekologičtější. Takže v tuto chvíli mám LED modul hotový, všechny LED diody jsou zapojené v sérii a mám zde výstupy plus a minus. Tady takto to vypadá z druhé strany, můžete vidět. Ještě je dobré si jednou zkontrolovat, jestli opravdu jsou zapojeny v sérii, to znamená plus jedné a minus druhé. A to poznáte tak, že to pouzdro té LED diody má jednak jeden vodič delší, jeden kratší a jednak je ze spodu seříznuté. Takže u katody je placaté a u anody je kulaté. V okamžiku, kdy máte zkontrolované, že máte LED diody zapojené správně, tak vám doporučuji v zájmu bezpečnosti si sem napumpovat lepidlo stavné pistole, aby vám vystupovaly pouze tyto výstupní vodiče, a aby nemohlo jít ke zkratu, až to nacpete do uzavřené komory, tak to s tím závitem. Samozřejmě sem doporučuji napájet červený a černý vodič, abyste viděli, který je plus a který minus. Tak a v tuto chvíli to nechám zaschnout. Spojil elektroniku podle schématu, vypadá to jako vrabčí hnízdo, ale funguje to. Zde můžete vidět můstkový směrovač ze 4 diod, za ním je modrý varistor a následně elektrolytický kondenzátor a diody. Tady ve smršťovací bužírce je pak 330 ohmový odpor, který slouží jako omezení proudového nárazu, a zde je poté zalepený kondenzátor. Do závitu jsem ještě napumpoval tavné lepidlo stavné pistole, protože ty tenké drátky tam příliš nedržely, jak jsem se bál, že je ulomím. A takže v tuto chvíli je vše hotové a stačí žárovku zadělat. Opět použiju tavnou pistoli, protože tavné lepidlo má velkou výhodu, že ji lze fénem rozehřát a následně se dostat do žárovky, něco tam případně opravit. Pro účel prvního testu je dobré LED žárovku zapojit do série s obyčejnou žárovkou ze strany fáze. To znamená, jakoby, že z zásuvky jde z pravé zdířky z nuláku elektrický proud do LED žárovky a ze strany fáze je zapojená klasická žárovka. V případě, že by v LED žárovce došlo ke zkratu, jak klasická žárovka rozsvítí. Tím jednak zabrání pádu jističe a jednak zabrání dalšímu poškození součástek LED žárovky. LED žárovka má tak malý odběr proudu, že by se klasická žárovka vůbec neměla rozsvítit. Tento test je dobré provádět ve spínané zásuvce, kterou můžete vypnout. Já zde mám takto dva vypínače, jeden je na světla a jeden je na zásuvky, a tím vypínám fázi. Takže já zapínám fázi. A vidíte, že LED žárovka se rozsvítila a klasická žárovka nesvítí. Přesně jak to má být. Teďka to pár minut nechám svítit, abych zjistil, jestli se bude nějak přehnaně zahřívat, anebo jestli nějak změní odběr svého proudu. V případě, že ne, tak je v pořádku a může se normálně používat. Takže teď bych svou LED žárovku rád zhodnotil. Jako hlavní světlo je samozřejmě moc slabá, nicméně takhle do lampičky je pro čtení naprosto ideální. Zde můžete vidět, že můžete vidět. A tak je příjemné, že se rozsvítí okamžitě po zapnutí vypínače, takže předtím jsem v té lampičce měl kompakt a to bylo teda hrozný. Vždycky čekat, než se uráčí rozsvítit aspoň 50% jasu. Tady tato se rozsvítí okamžitě. A v kombinaci s tímto LED páskem, který jsem si tady takto instaloval a který má 2 úrovně jasu, je to poměrně příjemné tlumené světlo, když se třeba potřebuji koukat na tablet a je mě nepříjemný ten jeho vysoký jas displej, tak když si toto zapnu, tak už mě ten jas nevadí. Samozřejmě ještě bych se rád zmínil o poměrně diskutovaném problému naší doby v souvislosti s LED diodama, kdy se řeší, jestli jsou LED diody vhodné do pokojů, kde se spí. No tak já jí mám takhle obskládanou postel a nepřijde mně, že bych měl nějaký větší problém s usnutím, než když tady ty LED diody nebyly. Mimochodem usnout nemůžu nikdy, ale to bez ohledu na LED diody.
takže možná některým lidem to brání ve spaní. Je jasný, že ty LED diody svítí takzvanou studenou bílou, což je charakteristické pro denní světlo někdy okolo poledne a tímto trochu máte naše biologické hodiny, který si myslí, že teďka je poledne, protože tady mají tuto barvu světla. Samozřejmě po stránce tohoto je nejlepší wolframová žárovka, protože tam jas vzniká teplem a takže tam, kdybychom s nějakým triakem postupně ubírali jas, tak to můžeme poměrně přesně docílit stmívání. Tady ještě teďka záběr na ledkovou žárovku, tam by se vešla i výrazně větší, to jsem se nemusel bát, tam dát třeba 10 cm talíř, protože tady by se to i docela hodilo. Nicméně, jak jsem říkal, ještě tady zasnul LED pásek a na čtení to opravdu stačí. Jediné, co by mohlo někomu trošku vadit, tak je to, že po vypnutí ledky ještě takto chvíli svítí. Vidíte, že i ten LED pásek ještě trochu svítí, a i když už je dávno vypnutý. Ale to by se dalo snadno vyřešit tím, že by se paralelně k elektrolytickému kondenzátoru, který tam je, dal rezistor, protože ty LED diody mají takovou zajímavou voltamperovou charakteristiku, že vlastně čím je nižší napětí, tím menší proud teče, takže teďka už odebírají řádově nějaký desítky mikroampér a to pak trvá dlouho, než se ten kondenzátor úplně vybije, aby oni úplně zhasli. A jak říkám, dá se to řešit tím, že se paralelně k elektrolytickému kondenzátoru dá rezistor.